Teda. Tady parkuje náš trambus, hlavně teda. A máme tady další vybavení. A když třeba máme zabíjačku, tak tady trambusa nemáme a máme tady stoly a pobráme tady maso. Ale jinak tady je ten trambus, tady máme stříkačku 8, tady máme kompresor, grill, tady máme vlek za trambusa nebo za AV a v tom vozíme stříkačku 12 a hadice a jiný vybavení. No, pak tady máme různé pomůcky třeba na hasičský den nebo na nějaký jiný akce. No, třeba. Ten dětský den nějaký, no. A tady máme hadice, ty větší to jsou Bčka, ty menší jsou Cčka a ty úplně nejmenší to jsou Dčka tady. Pak tady máme nějaký náhradní proudnice. Tady máme savice, které patří k 8, stříkačce, to uvidíte pak, jak to funguje u řeky všecko někdy. A jinak tady máme tak nějak prostě vybavení, když potřebujeme něco opravovat, předělávat, upravovat a tak. No, co tě napadá, Míro, ještě? Co tady ještě máme? Co tady, Tondo, ještě máme? Pípu. Pípu máme schovanou tady. Tadyhle ty velký prkna, tady to je základna, na tom se